Vítám, ty vole, Máro, čau. Jsem Čau, rád, ty stráně, vole, že čau. jsi přijel pozvání. Díky. Pověz Jasný. tady divákům. Rozumím. Hele, na kole jezdím teďka tak 9 let počítám, možná o 10 vlastně. Tak ty začátky, že jo? 9 let třeba, dejme tomu závodní kariéra. My jsme teďka udělali to, že dáváme prostor mladším klukům, tady jsme do týmu jako k sobě, já jezdím s Honzou Čepelákem. Od začátku věku a teď jsme jako uměnili tým, udělali jsme to, že jsme právě vzali mladý kluky a s nima teďka se snažíme tak nějak válčit tu sezónu a dát jim maximální podporu, kterou my můžeme. To Přesně tak. znamená, to znamená. A tak minimálně jako zázemí, jako depo a takhle, tak to jezdíme na ty sjezdové závody, to ty mladí kluci většinou ocenějí, že jo, protože to je takový pěkný. A další věc je nějaký zkušenosti se jim dají předat. S tím oni taky umí fungovat a prostě to člověk jako nenajde, že jo. Přece jenom už nějakou dobu na tom kole jezdíme. A pro letošek novinka, že jsme vlastně tě oslovili s tím, aby si byl tváří český downtownový série. A tak bychom v podstatě asi začali tím, jaký byl tvůj první downtown, první zkušenost tady s těma městskýma závodama v České republice. Jasně, první to bylo tenkrát 2010, myslím, a byl to Downtown v Rakovnice, který byl tenkrát první ročník a vím, že nás červ pořadatel oslovil, jestli bychom chtěli přijet se jako to vyzkoušet, protože my jsme byli zásaditý lesáci, jenom v lese, v lese, v Jasně. lese. A tak nás takhle pozval a byli jsme tam a myslím si, jako mě to docela nadchlo, no. To je přesně asi důvod, proč teďka se do toho nějak jako trošku víc hrnu a proč to takhle je, no, že mě to prostě začalo tam bavit a vlastně já jsem první ty ročníky jezdil jenom tam, já jsem jezdil vždycky jenom Rakovník, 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 Rakovník vždycky. A vlastně jsem ani o ostatních těch závodech moc nevěděl, to až vlastně v rámci teďka tý Czech Downtown Tour jsem to tak začal jako pojímat Jasně. komplexně a objel vlastně teďka už 2 roky po sobě všechny závody, co byly. Jasně, jasně. Tak to už se nabízí otázka, jak je tvůj oblíbený downtown v České republice a proč? Jasný, a tak tam to není úplně takhle jako, tam to není tak jako jednoduchý nebo jednotný. Já mám rád jako ty závody všechny, protože právě to je ono, to co se mně na tom líbí, že se člověk podívá do každého toho města jakoby na ten závod a každý je to trošku něčem jiný. A nevím, třeba v Rakovnici mám rád, že vedle toho Tyršák prostě koupaliště, tam je pohoda. Ve Varech se mi zase líbí, že je prostě krásný to město, že jo, starý, historický, dojíždí se na to náměstí. A to mám docela rád. Takže jakoby všude něco, no. Ten Rakovník to je taková srdcovka, protože prostě tam jsem jako začínal úplně s downtownem, Jasně, že jo, takže to je takový jasně. to, ale říkám, prostě každý má něco do sebe, rád mám v podstatě všechny. Co se týče toho Jáchymova, ještě to si nezmínil, tak letos bude nová trať. Moc se zatím o tom neví, jenom se ví, že bude teda dvojnásobně dlouhá. K tomu Jáchymovu třeba ještě pár slov. Jáchymov, tak loni to byl, že jo, loni to byl začátek, první závod, bylo to takový trošku zběsilejší, ale doufám, že jako se kluci z toho ponaučejí nebo tohle z toho a že to trošku jako letos vyšperkou víc. No, já jsem se nabídl, že bych pomohl se stavbou tratí a takhle, aby to mělo nějakou trošku lepší kvalitu než třeba loni, že jo, to se jako ruku na srdce. Přijeli jsme a během závodu se dělal prostě, dodělávala trať a takhle. Dejme tomu třeba i ve Varech se to stalo, že vlastně během tréninku se předělávala trať. Lucka Velechovská si tam ošklivě zlomila loket a pak vlastně výsledku ten skok na té trati v závodě ani nebyl, že jo? Takže to byla taková škoda. Takže jsem říkal, že bych, že klidně se nabízím a dám jako ruku k dílu a aby ty tratě byly jako lepší podstatně. To je perfektní, to si myslím, že všichni ocenějí. Ještě dačice, aby jsme nezapomněli na našeho dalšího Benjamínka. Jo, To by mi Saša neodpustil. jo. Chápu. Dačice. Dačice, tam se těším, to jako na rovinu, protože vzhledem k tomu, že loni měl Saša první ročník, tak to na mě působilo tak, jako, že to bylo jako perfektní, že to bylo prostě dobrý ze všech stran a nebyl jsem tam teda. Jasně. Protože já jsem dělal ten víkend jsem dělal jako svoji akci, takže prostě jsem se tam nedostal. Nicméně právě ohlasy jako dobrý a proto se na to těším a myslím si, že jako když je dobrý první ročník, tak ten druhý už musí být prostě luxusní, že jo? Což letos jakoby bude ještě v rámci celý tour, takže prostě paráda, těším se a myslím si, že i Saša je takový stavitel, že jakože to bude stát za to, i co se Božek tohoto týče. No stavitel. jasně. A letos se to teda nekraje s tím pumptrackem v odolený vodě, jestli jsi na to narazil, tak jenom pro lidi, co třeba Jasný. nevědí. Já ještě datum nemám, to znamená, že já to hodím tak, aby se to prostě s ničím nekrylo a udělám závod prostě, kdy tam bude jako co největší místo. Loni vlastně i ty dačice, že jo, se vymýšleli tak nějak během sezóny nebo až ke konci, což už bylo jako pozdě, když to takhle, když už je to předem, tak určitě se to krýt nebude. Jasně.
Další otázka. Můžeš asi jako jeden z mála srovnávat se zahraničím. Myslím si, že akorát Datel tady je jeden z mála, vlastně, co třeba byl i ve Francii nebo samozřejmě v Jižní Americe. Ale tady jsou evropské závody kolem nás v Polsku, ve Francii, v Itálii. Ty jsi byl zrovna v té Itálii v Sanremu, tak jestli by si mohl k tomu něco říct. Jo, určitě, no, to bylo super. Vlastně celý tenhle nápad jsme vymysleli s Márošem, to je má světový web, prostě, kde mapuje všechny downtowny. A potkali jsme se v Rakovnice při downtownu, tam jsme to celý vymysleli, upekli a on mi právě nabídl, že by se mohl pozeptat, že po té Itálii a na start v tom Sanremu. Mně se to líbilo, protože to bylo vlastně přesně konec října, to znamená v Itálii ještě teploučko, že jo, tady sezóna už jako dojetá, tak jsem říkal, že tam pojedu a bylo to super, jako musím říct, že paráda. Jednak teda ty lidi, tam jako trošku jiná mentalita, nebo to, jako všichni tam tím jako žili, tím downtownem a jako všichni mě tam chtěli zvát, jezdili jsme tam na enduro výšky jako den předem a takovýhle jako věci. Bylo to fakt super a fakt se o mě hezky postarali, to bylo skvělý. A druhá věc je, že má to něco do sebe, že jo, je to prostě v cizině, ty města jsou zase, je to jiný, je to se starým historickým měst, jako centrem toho města, to byly jaký malinký uličky, vysoký, prostě o takových kostkách, fakt to bylo super. A jediný, co si myslím, takže to bylo takový, ta trať nebyla úplně jako, že by tam byly nějaký velký překážky, nebo takhle, byl to spíš takový freeride jako městem, jo? Že tam bylo, že jenom vytyčená trať a že by se tam jako, skok tam nebyl žádný, si myslím, něco takovýhle, bylo to spíš takový, prostě, jako to, co se těch překážek a takhle týče, tak to bylo jednodušší, no. Co se týče té organizace třeba, ty to můžeš jakoby posoudit. A překvapilo tě tam něco z hlediska jakoby zázemí? Ty jsi jo. Říkal, že se o tebe postarali, no, ale jasně. Celkově jako to na tebe působila ta organizace? Jo. Působilo to na mě v tomhle tom směru, jako, že to bylo hrozně, jako ta organizace obrovská. Prostě bylo strašně moc pískačů, hrozně moc organizátorů, fakt takový veliký na to, že ten závod ve výsledku jako nebyl žádný obr, jako třeba Zoo v Chile, prostě tyhle ty závody, kde mimochodem je podle mě těch pískačů zase extrémně málo. Ale jo, jako, prostě říkám, no, tam prostě ty lidi tím jako žijou, většina těch pořadatelů, organizátorů, pískačů, všechno, tak jsou jako aktivní bajkeři, to znamená, že to jako podle toho i vypadalo, bylo to jako, co se tohle týče, fajn. Takže plánuješ ještě třeba letos nějaký závod v zahraničí, kromě český downtownový závod? No určitě. To Polsko si myslím, že může být zajímavý. To je, je to blízko. Na to si se chtěli zeptat. Na tu moji, jako, co se sezónou letos vlastně, tak já na to domů teďka odpovím asi, že bych se chtěl jako trošku víc na ty downtowny jako specializovat, nebo prostě mě to baví. Začal mě to bavit jako letos, nebo po těle z těch, co se vlastně jede tour, tak mě začal bavit jako extrémně. Takže si na to postavím teďka víc jako připravený kolo a budu se snažit jako těch závodů downtownových tam nafrkat co nejvíc. No. To znamená... Já myslím, že Jika si řekl zajímavou věc o tom nastavení třeba toho kola, tak jako... Kromě plášťů, jo. Ne, co dál? To je jako komplexní věc, protože já právě jak jsem byl v tom Sanremu, tak tam jsem jel kategorii elitu, že jo, chlapi, a posledních třeba 30 jezdců, nebo jako prvních 30 jezdců, tak byli všichni enduris, jako na endurech. To byly lehoučký kola, který krásně jedou dopředu a já jsem se tam trápil se sizďákem. To znamená, já jsem měl jazyk až na vestě prostě a už jsem prostě nevěděl, jako kde víc jako ten čas jako stáhnout. Myslím si, že to lehký kolo, v mém případě teďka to bude právě postavený endurko, který je o x kilo lehčí, že jo, přece jenom více jde dopředu, menší zdvihy. Já si myslím, že na tohle bude ideální. A takže ho stavím jako úplně, úplně jiný kolo prostě. Tak, to bylo vyčerpávající. Myslím si, že ještě jsme neřekli, jenom jsme to nastínili, proč se rozhodl přijmout tu nabídku se stát tím ambasadorem. To je dobrá otázka. Směrem třeba ke sponzorům, jestli to má nějaký význam. Jasně, určitě. Nebo jestli s nám chtěl vlastně jakoby jasný, pomoct. Jasný. To je jako přesně, jak říkáš, je to víc věcí. Prostě jednak se mi jako líbí ten nápad tý tour. Prostě líbí se mi být trošku jako v těchto věcech zainteresovaný, prostě vědět o tom víc a prostě jako snažit se, aby se to zlepšilo. Stejně jako jsem viděl ty nedostatky třeba lehký v té trati nebo takhle, tak vím, že prostě by se nám asi kousek jako posunout dopředu, proto s tím chci pomoct. A přesně jak říkáš, vůči těm sponzorům třeba, tak je to docela zajímavý, že? Protože jakoby na ty downtowny chodí přece jenom dost lidí se podívat jako diváků jako na místě. To znamená, nevím, ve Varech prostě to znamená plná maserička lidí, že jo, tam řvoucí dav, prostě fotky krásný z toho a tohle. Myslím si, že pro ty sponzory je to moc pěkná jako věc, z jedný, jako na tu jednu stranu.
na tu druhou je to i pro mě jako závodníka dost, jako o dost jednodušší, protože dejme tomu třeba na sjezdovém závodě, strávíme 3 dny, prostě jsme někde v lese, že jo, ty diváci tam nejsou, je to prostě jako hodně náročný, když to ten downtown je takový jako jednoduchý, že tam stačí přijet v podstatě ráno, člověk si projde trať v klidu, je na to čas, prostě stačí to, odjede se závod a je prostě pohoda, stačí den, otočka, nemusí se někde spát, někde se trmácet a většinou je to takový pěkný prostě pusta kulisa těch lidí. Jako nadchlo mě to prostě, no. Tahle ta atmosféra jako taková, prostě ono to v tom lese to přece jenom tak jako trošku umírá, už to není to, co to bývalo jako tenkrát. A já jsem se teďka vrátil zpátky do toho, jako, nebo takhle jsem se vrátil do toho města a koukal jsem, kolik tam je lidí a prostě mě to samotného jako začalo prostě bavit. No. Skvělý, skvělý. Takže tak. Něco závěrem ještě, co bys třeba chtěl zkázat lidem? Závěrem. Který třeba na ty downtowny by chtěli jet a třeba se toho obávají, nebo zkrátka... Jasný, rozumím. Jo, je pravda, že jako dost lidí mi takhle píše, že jako co tam budu dělat, jako že se nemůžu umístit nebo nemůžu tohle. Já si myslím, že o tom to jako taky úplně není, že prostě taky se mi nepodařilo letos. Sice jsem byl druhý celkově, ale taky jsem byl, kolikrát jsem byl taky jako někde pod bednou a prostě jako neměl jsem radost z toho výsledku jako takovýho. No, tak já myslím, že tímhle tím to klidně, jestli máš ještě nějakou větu poslední, to něco jsem chtěl říct, jo jasně, že o ten výsledek jako v podstatě nejde. Důležitý je prostě přijet si to, vyzkoušet si tu kulisu těch lidí, to je super podle mě prostě, jo, že jakože i běžný člověk, amatér, prostě jenom tím, že si tam jede užít prostě den krásně, tak si užije i tu diváckou kulisu a podle mě tohle jako je super, takže doporučuji vyzkoušet. Překážky většinou nejsou tak těžký, anebo se jde vždycky v oběd. To znamená, není jako důvod přemýšlet nad tím, jestli na to mám nebo ne, prostě přijedu, uvidím, všecko se dá. Prosím. Tak zahraj.